Letos se nám nějak nedařilo a po sérii větších či menších katastrof je tu září a s tím i termín, kdy opět vyrážíme za dobrodružstvím. Cíl je jasný, pořád mě to táhne na východ, neb je tam stále co objevovat a dohánět resty z let minulých. Ale nepojedeme sami. Domluvili jsme se s 2 kamarádama, že to dáme dohromady a zkusíme, jak to bude fungovat. Služebně nejstarší člen výpravy je Pepa, který si na cestu vzal osvědčené BMW 800 GS a je z nás asi nejlepší jezdec, skvělej kamarád a parťák. Pak jsem já ve standardní konfiguraci. Ladu ani motorku jsem nevyměnil, neb se osvědčili, takže tady je to jasný. Moje drahá polovička plus krásná asijská slečna Yamaha Tenere 1200. No a posledním členem je Benjamínek Radim, se kterým jsem loni kupoval jeho první motorku, kterou zatím neroztřískal, a jeho Suzuki V-Strom 650. Pro Radima je to vlastně první velká cesta, takže je řádně natěšený. Při plánovací poradě se rozhodujeme vynechat Slovinsko kvůli následkům povodní a projet Rumunskem, Srbskem, Makedonií, Albánií a potom přizpůsobovat cíle aktuální poloze a času. Nemáme žádný pevný cíle, prostě tak, jak se nám bude chtít a jak se budeme cítit. Máme teda 2 výjimky. Chceme v Rumunsku konečně nakrmit medvědy, Lada je proto naprosto ideální sousto, a chceme v Bosně sežrat grilovaný jehně. No, tak jdeme na to. První den je naplánovaný tranzit. Ráno se potkáváme s klukama na D1 a snažíme se dojet co nejdál. Krom nutných přestávek na tankování nám teda ještě dělá problémy Radimova žravost a snažíme se ho marně přesvědčit, že oběd je položka, bez které se obejde, aniž by umřel. Večer dojíždíme do maďarského Myškolce, před kterým otestujeme nepromoky a díky zkratce brodíme v podjezdu železnice asi 25 čísel hlubokou vodu, což ukazuje, že ne všichni máme nepromokavé boty, viď Radime. Večer následuje procházka po centru a skvělá večeře v místní restauraci. Další den je opět ve znamení tranzitu. Bohužel nás hned ráno opouští štěstí a Lada při balení padá na kluské dlažbě a vypadá to, že má něco s kotníkem. Noha natekla a bolí, ale díky tomu, že na ní stojí, máme všichni za to, že je to jenom podvrhnutý kotník. Beru obinadlo a nohu fixujeme, čemuž pomáhají naštěstí i motoboty. Pak prostě jedeme dál a já si z ní dělám celou cestu srandu a mám pocit, že cimrmanovské táhni a srůstej zazní několikrát. Samozřejmě se pro jistotu stavujeme v lékárně, kupujeme ještě nějakou mastičku a rozhodujeme se pro jistotu omezit chození na minimum, dokud ta noha nebude v pořádku. Nepřesnost této diagnózy bude mít ale bohužel ještě poněkud dramatickou dohru. Celý den je takový proměnlivý počasí a večer dojíždíme do města Deva, kde se ubytováváme a jdeme na večeři. No a zítra nás čeká Fagaraš. Takže protože jsme dámečky, tak den zahajujeme tím, že jdeme nakupovat, takže tady ponožky po včerejším vypláchnutí a druhá část naše výpravy, protože jediný ženský element správný je tady. Takový trošku postarší a obtloustlý element, ale furt použitelný. Nicméně není to ten, kdo si šel kupovat pilníček na nehty, takže tady vidíte běžný chlapský potřeby na motorkářský dovolený. Vole. Prostě potřebujeme pilníček na nehty a teplý ponožky. Vole. Takže jinými slovy, tyhle ty záběry pochází z rumunského města Deva a momentálně teda v nějakém přiblblém nákupním centru a za chvíli
Za chvíli pojedeme krmit medvědy na Fagaráš a když se podíváte teďko přímo do záběru, tak tady je to krásné tučné sousto, které jim celou dobu z České republiky vezu. Původně jsem to chtěl ráno ještě trošku potřít medem a opatlat marmeládou, ale byla trošku proti, takže nakonec to bude muset média zvládnout takhle. Ale malinko jsme mu to ulehčili, neboť se včera zvlkla kotník, takže myslím, že medvěd bude mít jasně navrch. Na Fagaraši není počasí úplně podle našich představ. První, ta spodní část je stylem bloudíme v mlze, protože tam jsme vyjeli do mraku a viditelnost byla zhruba tak 5 metrů. Bohužel tam mi vypověděla kamera poslušnost. Když jsme se pak dostali do horních částí, tak se ty mraky začaly občas protrhávat. Nicméně bylo tam permanentní mrholení asi 6 stupňů, takže jsme poměrně velmi slušně vykosli a jak chlapci prohlásili, Fagaraš byl nádherný, ale někdy až bude víc klidu a lepší počasí, takže by si ho vlastně klidně dali ještě jednou, aby z něj taky něco viděli. Takže za tunelem na vrcholu Fagaraše, na pokraji smrti hladem, na pokraji smrti mrazem, na pokraji smrti vysílením, ale zvládli jsme to. Je tady krásně. Je tady krásně, pane Komárek. Přesně tak, ty panoramata. To stálo. Hele, tady zrovna podívejte, jak jsem krásný. Tak. I ve 260. Takže můžeme takhle. Takhle to leda bude držet a bude vás. Běhat okolo nás, když pojedeme. No, přesně. Jo. Není tomu tak. Ale jo, mohlo by být. Já když skočím z motorky, to je problém. No, někomu to spadlo lízátko, Radime. Nebyl to ty. Ne, já mám svůj... Medvědi patří na Fagaraši takřka ke stabilní atrakci. Ti zdejší ale už velice rychle zjistili, že turisté jsou zdroj obživy a ztratili svoji přirozenou plachost a naprosto v pohodě se promenádují podél cesty, jak momentálně můžete vidět. Samozřejmě ano, pořád je to šelma a člověk musí být obezřetný a upřímně pořád na motorce, když ho mám metr od sebe, se necítím úplně ve své kůži, nicméně prostě zážitek je to úžasný.
Máme tu další den a s ním i další problém. Lada chtěla večer přemístit helmu, která však byla na nabíječce a její pohyb byl tak razantní, že vytrhnul nabíjecí konektor. Takže ode dneška budeme na komunikátoru pouze s Radimem. Hned po probuzení a snídani opouštíme hotel a vracíme se kus zpět do Courte de Agres. Odtamtud jedeme do vesničky Solatrucu, odkud vede přes hřeben první krásná a pohodová šotolina. Motorky nás neohroženě nesou nahoru a my si to užíváme a jsme vytlemený od ucha k uchu. Cesta se klikatí mezi horskýma pastvinama a stoupá do výšky zhruba 900 metrů a na jejím pomyslném vrcholu uděláme zastávku a samozřejmě k zastávce patří i neodmyslitelné foto. Pokračujeme do údolí řeky Olt, kde se stáčíme na jih a v městečku Brezoj se napojujeme na silnici DN7A, která vede směrem k Transalpině. Cestou samozřejmě musíme opět krotit Radimovu žravost, takže mu musíme slíbit, že než dojedeme na Transalpinu, tak mu někde zastavíme a koupíme mu něco k jídlu, aby nám nevyhynul. Transalpina. Co k této ikonické silnici tak říct? Její označení je 67C a je dlouhá 148 km. Mezi motorkáři patří mezi top silnice, které lze v Evropě projet. Na severu začíná městem Sebes a končí obcí Chiocadilla na jihu. Její nejvyšší bod je v nadmořské výšce 2140 metrů nad mořem. My jsme ji tedy najeli v celé délce, ale napojovali jsme se ze silnice 7A, odkud silnice začíná stoupat k těm nejkrásnějším částem. Ano, výhledy nejsou tak dechberoucí jako na Fagaraši, ale zde je to kompenzováno mnohem kvalitnějším povrchem, takže milovníci dynamické jízdy si zde mohou přijít na své. I tak však pohled na okolní hory nechává zapomenout na všechny starosti a člověk si tu přijde jak na střeše světa, obklopen úžasnou přírodou. Tohle jsou přesně ty místa, na kterých chcete být a který mám strašně rád. Procházek na vrcholu moc není, neboť nechceme zatěžovat Lady kotník, který pořád bolí, a tak se držíme jen v blízkosti motorek. Chvilku uvažuji o tom, že Ladě osedlám jednoho z pasoucích se oslíků, ale nechci to nebohé zvíře přetěžovat, takže od toho plánu nakonec ustupuji. Snad někdy příště. Den zakončujeme ubytováním ve městě Targu Jiu. myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today.
Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. But one day I'll be yours again. One day I'll be Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something. Po probuzení a vdetné snídani, která se zde skládá z 99% z vaječné omelety, máme tak trochu pocit, že už se nám z těch vajíček roste peří. Ale prostě na Balkáně to tak je, tak si musíme zvyknout. Chceme dneska dojet do Banátu a cestou zkusit silnici DN66A skrz park Domogled, Valea Cernej. Na netu je však uvedeno, že je tam zákaz vjezdu a asi by se tam sice projet dalo, nicméně nikdo z nás nechce porušovat zákazy a tak raději volíme cestu oklikou s tím, že to zkusíme projet z jihu na Crna-Sad, kam až to půjde. Tato část silnice vypadá, jako by prošla bombardováním. Lada chudák trpí a podvozky našich motorek také. Odměnou jsou nicméně krásné scenerie a kus pod přehradou to otáčíme a jedeme směr Oršova a Banát. Zde tedy musím přiznat jednu věc, kterou jsem podcenil, a to jsou vzdálenosti. Díky tomu, že jsme neměli přesný itinerář a ubytko se hledalo vždycky pár hodin před soumrakem, vždycky se prostě mrklo do mapy a jelo se. Ze všech vesnic Banátu jsme si zvolili Svatou Helenu, která však je pro nás vesnicí nejvzdálenější. Na mapě to vypadalo jako kousíček, nicméně z Oršova je to okolo 90 km a to chvíli trvá. My spoléháme na to, že ubytko najdeme až na místě a Radim opět hrozí vyhnutím a dožaduje se jídla. Tak šviháme, co to dá. Podél Dunaje se kocháme nádhernými scenériemi, které tento evropský veletok vytváří. Silnice je pohodová a krom jednoho závalu, který objíždíme, cesta docela i ubíhá. Do Svaté Heleny však přijíždíme až podvečer. Nicméně sehnat ubytování bylo záležitostí asi 2 minut. De facto první pán, kterého se zeptám na možnost ubytování, nás zve dál a vše je během okamžiku vyřízeno. Cena byla 800 korun na hlavu, včetně večeře a výborné snídaně, takže Radim byl večeří uspokojen, ráno již méně, protože k snídani si je co jiného než vaječná omeleta. Bydlíme v malebném stavení, kde na dvoře spolu žijí kočky, psy a další hospodářská zvířata. Všichni se shodujeme a vzpomínáme, že podobně to vypadalo, když jsme byli ještě děti u našich babiček na vesnici. Kočičácí. No jo. Natáčíš kojení? Ano. Tak aspoň naše motorky budou odpočívat dneska. Odvírám, no. Tak a my jdem na pivo. Jdeme. Dobré. Tak. To je nádhera, no. Takže takto vypadá Svatá Helena, kde jsme zůstali na noc. Obrovská výhoda, že tady neřešíme problémy s jazykem, protože je to samozřejmě jedna z českých vesnic. Tamhle nebejt té ošklivý vrtule, tak by byl vidět krásný západ slunce. A vlastně si tady člověk připadá opravdu jak na české vesnici, řekněme, 60. 70. let. Tak no. Tak dobře, no to jsem možná trošku. A to bude 4, i když se vrátíme do hospody. Tak ty jako nejmladší účastník zájezdu máš tu čest, že se nesmíš božrat, aby si nás starší, když tak dotáhl domů do postele. Tu čest? To jsem nevěděl, že je to čest. No samozřejmě. Já jsem šťastný. Já to nechci, ale ti to umožníme takhle. Přesně tak.
Já si spíš říkám, když jsem viděl tu příjezdovou cestu, jak se jsem ten autobus kurňa dostal. Na druhý straně Protože i na motorce to byl docela jako... podívej na ty krásný výhled. Jo. Moment to darmo. Počkat, tady někde je, jo. Ale hospoda točené pivo, chodné nápoj. Hospoda točený pivo, ne? Jo, tamhle. No je to skovaný. Jakoby se to před námi chtěla skovat. No. Teď budu tady, jak nebudu na záběr. Je to 360. Ale, tak jo. Z jedný kamerka. Tak čau, tak díky, ať už na cestě nejsou žádné katastrofy, nehody, zvrklé kotníky a podobně. Rozbité komunikátory. Tak si hlavně dávej pozor, až půjdeš. Ano, děkuji. No, to je dobrý. To není špatný. Krásný studený. No tam je benzínka, že jo, takže já jenom přemýšlím, jestli prostě řešit benzín hned teď, protože mám tam na 100 zhruba, takže 76 je v klidu. Co ty začerný nádrž. To by se mělo ujet, ale... Žlutý ekonomiční manželé. Tak já možná stejně možná, jestli bude benzínka tady, tak se na tanku rovnou, to říkám jako tam... Včera jsme docenili, jak je důležité chodit do hospody. Zejména proto, že se tam dozvíte spoustu užitečných informací. Pro nás ta nejzásadnější byla, že trajekt, který jsme měli v plánu překročit Dunaj, nejezdí a tudíž se do Srbska musíme dostat jinudy. Po chvíli přemýšlení se rozhodujeme vrátit do Oršové a pokračovat přes Železná vrata. Loučíme se tedy se svatou Helenou, naposledy si pokocháme pohledem na Dunaj a celé údolí, které zaobírá, a sjíždíme do vesničky Koroníny, kde se napojujeme na hlavní silnici a jedeme zpět na Oršovou a Železná vrata. Cestou máme možnost obdivovat nádhernou pevnost Golubac na srbské straně, jejíž historie sahá až do 14. století a která se stala svědkem mnoha bitev, převážně mezi Uherskem a Osmanskou říší. Další monument, který míjíme, je do skály vytesaná socha dánského krále Decebala u přítoku řeky Mrakónia. Cesta pro soutězky Železná vrata po nás skončí hraničním přechodem do Srbska přes hráz největší vodní elektrárny na Dunaji Železná vrata Đerdap 1, která byla vybudována v letech 1964 až 1972 a je to nejvýkonnější vodní elektrárna na Dunaji. Touto cestou tedy vyjíždíme do Srbska a dále pokračujeme na jih. Cesta ubíhá opravdu rychle. Povrch je parádní a provoz skoro žádný. Za chvíli dojíždíme do Zaječaru, kde tankujeme a z něj pokračujeme na Kněževac, ve kterém odbočujeme do Národního parku Stará planina a jedeme na horskou silnici, která končí pod známým vrcholem Babin Zub. Je po sezóně, nikde nikdo a my si užíváme nádherné přírody v srbských horách. Počítám s tím, že dnes budeme v Srbsku i nocovat, ale Radim, který je tentokrát přižranej od snídaně, mě přesvědčuje, že je v našich silách to dotáhnout do Skopje a že nebude vyžadovat ani žádné jídlo. Je vidět, že se drzura vyplácí. S ostatními se zamýšlíme a nakonec se shodujeme, že to Skopje je reálný plán, zejména proto, že na rozdíl od Rumunska tady máme hodinu k dobru díky časovému posunu. Děláme tedy krásné fotky a potom už sedáme na motorky a pokračujeme v cestě. Sjíždíme z hor a propracováváme se k dálnici u Niše, kde se na ně napojujeme a jedeme vstříc Makedonii. Dálniční přesuny jsou fakt nudný a poprvé skoro za tmy dorážíme na ubytování ve Skopje. Večer končíme jak jinak než v místní restauraci s výbornou kuchyní a pivem. A spřádáme plány, co budeme dělat zítra.
jsme v Makedonii, byla by škoda vynechat park Mavrovo. Zadávám cíl do navigace a vyrážíme. Počasí nám přeje a jediné, co nás nutí být neustále ve střehu, je poměrně častý výskyt policejních hlídek z radary. Musíme být obezřetní. Najíždíme na silnici R2238 směr Galičník. Cestou se kocháme a jsme unešení jako pokaždé, když člověk vjede do hor. Radim se teda kochá až moc a při jedné ze zastávek na fotku špatně zastaví a já už jen v zrcátku vidím, jak se i s motorkou kácí k zemi. Jakoby prostě nemohl normálně slézt. Pak jedeme dál. Míjím kluky a v jedné ze zatáček se Radim opět kochal. Sjíždí ze silnice a naštěstí v nízké rychlosti odkládá motorku i sebe do trávy a do kamenů. Pepa mu pomáhá motorku dostat zpět na cestu, což se jim za chviličku podaří. Naštěstí jen trochu pohmožděnej a na motorce krom pár škrábanců taky nic není. Dojíždíme do Galičníku, kde v rámci zabránění dalším pádům jdeme Radima nakrmit polévkou, aby měl dost sil a rozhodujeme se, že šotolinu, kterou jsme měli pokračovat, vynecháme a raději se vrátíme po asfaltu. Radima přece jenom trošku bolí noha a říká, že na tu šotolinu se necítí, což naprosto chápu. Takže dojeli jsme do obce Galičník v Národním parku Mavrovo. Příjezd byl trošku dramatický, protože jsem se od kluků o pár set metrů trhnul a mezi tím Radim vylít ze silnice. Naštěstí škody jsou na egu a ne na motorce. Takže má akorát prej otřený kufr. Což jako zaplať pánbůh za to, protože ty terény jsou tady takový, že z toho by člověk mašinu lovit nechtěl. No a jako tady tohle je pecka prostě, tomu se říká další konec světa. To je prostě paráda. Takže obec Galičník. Nebo jestli se mě chceš bavit, tak řekni, ještě udělej úkrok dozadu. Ještě můžu, jo? Dobře. Hele, já ti tady radši, dobře, já ti nechám radši klíče od motor. Jo, a je ti jasný, že už mám všechny peníze, klíče a takový. Jo, ne, dobře, musím dopředu, tak je to. Hele, je to dobrý, ještě se mě nechce zbavit. Tak to je další. Počkej, jak máš tady dva lidi, kteří by tě odvezli do Čech, to je v pohodě. Jako, musím říct, že je to nádhera. Tohle jsem viděl vždycky na fotce, vlastně původně, jak jsme jeli s Davidem, tak kdyby jsme měli čas, tak jsem říkal, že dojedeme sem a tady se ubytujeme. Nakonec jsme zůstali dole, protože jak jsme jeli v září, ne vlastně nevím, jsme jeli, když jsme s Davidem. Trpám. Ale ty jo, jako pecka. Cestou zpět se trochu projedeme po cestičkách na Náhorní planině, což je mimochodem naprosto úžasný zážitek, a potom začínáme klesat zpět k přehradě Mavrovo. Jak jsme si řekli, že vynecháme šotoliny, tak se i stalo. Jenže, když před šotolinou utíkáš, ona si tě stejně najde, jenom v jiný čas a na jiném místě.
sjíždíme na silnici R1202 směr Debar a z ní pak odbočujeme na R2246 na Izvor, což díky množství zatáček slibuje naprosto krásný svezení. Po zhruba kilometru nám asfalt pod koly mizí a pokračujeme po rozestavěném podkladu rekonstruované silnice. To však ještě netušíme, že ta cesta je komplet rozkopaná celá. Následuje 25 km po šotolině, kde díky nově ražené silnici se ztrácíme i z navigace a občas jen pocitově jedeme tam, kam si myslíme, že je to správně. Celé to graduje posledních 7 km, kdy se staveniště změní na obyčejnou lesní cestu. No a jako třešnička na dortu je nájezd na hlavní silnici. Navigace mě posílá skrz křoví po cestě, kterou jel někdo snad naposled za války. Kluci nevěřícně kouroutí hlavama, ale říká, že jsem se asi zbláznil. Pravda, ten výraz byl trošku expresivnější. Motorka proletí křoví, vyschlé koryto potoka a konečně najíždíme na hlavní tah. Hej, pardon, Niko. Tak, cesta. Jo, tady žádnou nevysknou. Jednou bude. Ale za mě dobrý, vezme to zpátky. Dojíždíme do ubytování v hotelu přímo na pláži Ohridského jezera a jdeme se vykoupat. Při večeři se rozhodujeme dát si zítra den bez motorek a užívat si Ohridského jezera. Po standardní vaječné snídani bereme taxi a za 10 € se necháváme odvést k pevnosti do Ohridu. Taxikář je borec, vysazuje nás těsně u brány, což Lada s bolavou nohou kvituje s povděkem. Dnes tedy budeme objevovat Ohrid. Momentálně se nacházíme v Ohridu na pevnosti, která se týčí nad městem, což jsou asi tak veškerý historický data, který o tom místě vím. Takže zbytek budu muset nastudovat někde. To tam domluvíme, přesně tak. Pevnost se jmenuje Samuelova a vybudoval ji v 10. století car Samuel I., což byla vůdčí postava povstání proti byzantské nadvládě. Je to dominanta města a v současné době je také zapsána do světového dědictví UNESCO. On říkal, že máme jít tam na druhou stranu. Jo, dobrý, tak jdem se podívat, v pohodě. V pohodě. Bylo nás 4. Schválně, v kolika jdem dolů. A jak už jsme dole. Otázka, jaká je ten hluk? Hele, nevím, kolik má Ohrid, člověče. Mám pocit, že není nějak extrémně hluboký. Hele, já bych měl lepší nápad. My si tady sedneme na lavičku, tady bude hezká akustika a Lada nám zaspívá. Jo, a potom jdem. To je boží. Ty jo, tak to je paráda. Dále pokračujeme po lávce a obdivujeme se křišťálově čisté vodě, která v Ohridském jezeru je. Podél útesů se dostáváme až na jednu z městských pláží, ta pro nás ale důležitá není. Důležité je, že je na ní hospoda, která je ve stínu stromů, takže tam usedáme a dáváme si několik piv. Budete mít krásnou památku. Přesně tak. Přiborvaní v Ohridu. Přiborvaní a hrob v Ohridu. Teď tam vidím sebe. To je dobrý, tak je to 360. To není úplně dobrý pohled. Ale byl to dobrý nápad tam říct. Dobrý nápad. Ježiš, nějak se mi tam nechce. A máte to.
Tam můžete jít. Lehce zrelaxovaní sedáme na motorky a stoupáme nad Ohridské jezero do parku Galičica. Vyhlídka v 1600 metrech je naprosto boží. Kocháme se pohledem na Ohridské jezero nedaleko trojmezí Makedonie, Albánie a Řecka. Dneska to s cestou nechceme přehánět a plány odpoledne strávit u termálních pramenů v albánském Petranu. Času by na to mělo být dostatek. To jsme si tady alespoň mysleli do doby, než jsme na jih od Korče najeli na silnici SH75 do Leskoviku. Bohužel díky špatně nastavené kameře nemáme žádné video z cesty, ale myslím, že tankodrom je dálnice oproti tomu, co jsme absolvovali tady. Jakákoliv šotolina je snad lepší než rozmydlený asfalt. Ale co už, zatínáme zuby a jedem a leda trpí. Do Petranu jsme sice dojeli o dobré 2 hodiny později, než bylo plánováno, ale koupačka v termálech byla. Musím uznat, že ta soutězka je nádherná. Voda příjemná a únava z nás brzy opadává. Je pozdní odpoledne, spousta návštěvníků již odjíždí, což samozřejmě vítáme, ale je to turisticky exponované místo, takže soukromí tu v sezóně bohužel určitě nečekejte. Co stojí za zmínku, je úsek silnice SH75 mezi Karšovou a Permetem, což je nádherná silnice plná zatáček zasazená do překrásného údolí mezi horami s malebnou řekou Vjosa. Tohle si ještě určitě někdy chci projet, je to tady neskutečný. Nocujeme nakonec v Permetu, kde si dopřáváme excelentní místní speciality a samozřejmě pivko. Ráno zblajzneme obligátní vejce a obkroužíme horský masiv směrem na Gjirokastr. Cesta pokračuje údolí řeky Vjosa až do křížení se silnicí SH4, která vede přímo do Gjirokastru. Po celou dobu máme po obou stranách vysoké horské štíty, kdy nejvyšší vrcholky přesahují 2000 metrů. Úžasný asfalt, krásné scenerie, co více může motorkář přát. Od Gjirokastru pokračujeme po silnici SH4 do Jorgukatu, kde odbočujeme na silnici SH99 k další turistické atrakci, kterou je Blue Eye neboli Modré oko. Na Modrém oku jsme byli už loni, ale kluci jsou zde poprvé, takže to nemůžeme minout. Jenom to krátce zrekapituluju. Jedná se o vydatný pramen, který vyvěrá z podzemní jeskyně hluboké přes 50 metrů, objemem okolo 7 metrů krychlových za vteřinu. Oproti Loňsku jsme tu později a na množství turistů je to znát. Proplétáme se mezi davy lidí směrem k prameni a pořizujeme nějaké fotky. Já se pak raději uklidím někam bokem a pro dokumentaci vypouštím poletuchu,
kdy se dá toto krásné místo zaznamenat s minimem rušivých elementů. Nakonec, poté co si to tam prohlédneme, se vracíme kus zpátky a sedáme si v místní restauraci, kde máme nádherné zátiší ve stínu stromů na břehu říčky, kterou vytváří voda z pramene. Dál pokračujeme na jih skoro až k řeckým hranicím. Cestou míjíme poměrně dosáhlý lesní požár, který teda nevíme, nakolik je kontrolovaný a nakolik ne, ale nikde nevidíme žádné hasiče, žádnou techniku, která by zasahovala, ale rozhodně se nám zdá, že ohniska a plameny se přibližují docela dost k různým budovám, které jsou na hřebenech okolo ohňů. Podél zavlažovacího kanálu se dostáváme až na křižovatku s hlavní silnicí SH97, po které pokračujeme na jih a potom se otáčíme a přejíždíme Butrinský kanál u historického naleziště Butrint jižně od Ksamilu. Přívozu dojíždíme do Ksamilu, který projíždíme, dále pokračujeme přes Sarande po silnici SH8 až k městečku Borš, kde je nádherná pláž, na kterou najíždíme a hledáme tam ubytování pro dnešní den s tím, že zbytek odpoledne plánujeme strávit koupáním u moře. Neuhodnete, co jsme dnes ráno dostali k snídani. Pokud ale hádáte, že vejce, máte bod. Balíme věci, sedáme na motorky a pokračujeme po úžasné pobřežní silnici SH8
okolo bývalé ponorkové základny přes Himare, logarský průsmyk na Oricum a Vlore. Strašně nás mrzí, že není tolik času, abychom mohli prozkoumat nesčetné množství nádherných pláží, které v této oblasti patří k nejkrásnějším v celé Albánii. Snad někdy příště. Nicméně logarský průsmyk určitě stojí za zmínku, protože je to místo, kde SH8 vystoupá skoro do výšky 900 metrů a má ten naprosto neskutečný pohled na pobřeží se vzdáleným ostrovem Korfu a na jeho druhé straně potom klesáte do městečka Oricum. No, a protože jsem klukům vyprávěl o naprosto výtečné restauraci Bojo, která je právě v Oricumu, kterou jsme předtím už několikrát navštívili a která je zaměřená na čerstvé mořské pochoutky, tak tentokrát zařazujeme oběd na seznam denních aktivit. Díky tomu Radim nezaostává a s vidinou žvance se neohroženě žene se svojí Suzuki kupředu. Na místě se nám potvrzuje, že restaurace laťku drží pořád stejně vysoko a jídlo, které si tam dáváme, je fakt nejlepší z toho, co jsme kdy jedli. Naše těstoviny s krevetama a Pepův mořský vlk opravdu rozdráždí naše chutivé buňky na maximální úroveň. Na tohleto fakt dlouho nezapomeneme. Nasycení sedáme na stroje a jedeme dál. Projíždíme nádhernou promenádou ve městě Vlore a pokračujeme na sever, a protože chceme poslední koupačku u moře, tak dojíždíme jižně od města Leshe na Tail Beach, kde se ubytováváme a trávíme poslední zbytky slunečního svitu koupelí v moři. Je to prostě parádní. Ráno se rozloučíme s mořem a přes Kédr najíždíme na další perlu, kterou je albánská silnice SH20. Dneska to opět bude v zajetí hor a naprosto neskutečných scenerií, kterých se pořád nemůžeme nabažit. Stavíme na vyhlídce nejhezčího úseku SH20 a jen se kocháme. Vypouštím poletuchu a pokouším se o několik neumělých záběrů z výšky. Pohled na horské masivy, v nich klikatící se silnice, která klesá dolů do údolí, je prostě úžasný. Silnice je relativně nová, s perfektním povrchem a svezení na ní patří k tomu nejlepšímu, co v této oblasti najdete. Na sever vede přes Tamare k hranicím s Černou horou, Vermoš, Grnčar. Provoz je tady minimální a cesta nám díky tomu rychle utíká.
Černé Hoře pokračujeme po silnici R2 do městečka Andrejevica, kde odbočujeme na silnici R19 přes sedlo Trešnjevik na Kolašin. Musím teda říct, že takhle rozmlácenou silnici jsem už dlouho nezažil. Dále opět stoupáme do hor po silnici R20 do Žabljaku, kde máme v plánu přenocovat a který je zároveň vstupní branou do Národního parku Durmitor. Příjezd do Žabljaku přes rozsáhlé planiny je naprosto úžasný a pozdně odpolední slunce tuhle atmosféru dotváří a dělá to ještě romantičtější, než to vypadá na záběrech. Prostě motorkářská nirvána, co vám mám povídat. Na prázdné silnici blbneme jak malí kluci a samozřejmě Radim se dere dopředu, protože už očekává opětovně večeři a že bude naplněn jeho žaludek. Čehož se mu samozřejmě dostane v hojné míře, protože restaurace, kam jdem, je opět naprosto úžasná, co se týče kvality jídla. Na tohleto máme celkem štěstí. A protože nemůžeme jet jako normální lidi spořádaně po krásné hlavní silnici, tak si to dáme cestou na ubytování krátkou šotolinkou, která ústí v ulici, kde máme zajištěný apartmán. Dneska ráno si pro kluky chystám malý překvapení, protože nám už zvející hrabe, jedeme do hypermarketu, kde si kupujeme věci k snídani, sedáme na motorky a jedeme směr Durmitor. Mám přesně v plánu zastavit v sedle Durmitoru, které je 1900 metrů vysoko, a tam na nádherném místě si dopřát nejlepší snídani, která může být. Tohle to se nám celkem daří, snídaně dopadla na výbornou. Měla jedinou vadu na kráse, a to, že jsme snad poprvé v Durmitoru potkali místního strážce, který na horním parkovišti vybíral vstupné, které činilo 5 € na osobu, takže nám ta snídaně maleličko zhořkla v ústech. Pak už ale pokračujeme skrz park Durmitor po naprosto úžasné silnici. Zase tohleto patří k jedné z nejikoničtějších silnic, kterou jsem kdy měl možnost projet, a vždycky se sem rád vrátím a projedu si to znova. Je to opravdu naprostá paráda a asi se to dá těžko popsat slovy. Zbylá část dne si pro nás ale připravuje poměrně nepříjemné překvapení, kterým je počasí. Už když přejíždíme hranice mezi Černou Horou a Bosnou, vidíme před sebou ocelově šedé mraky a z nich za chviličku začíná poměrně hustě pršet. To by nebyl až takový problém, nepromoky máme, ale jako obrovský problém se ukazuje moje zadní guma, která na mokré silnici odmítá držet trakci a každá zatáčka se stává poměrně velikým hazardem, kdy přemýšlím, jestli mě ten zadek předběhne nebo ne. Jen tak pro informaci, mám tam Motos Tractinator, což je tuším australská guma, a ač do této chvíle fungovala naprosto fenomenálně a úžasně a říkal jsem si, že snad krom zvýšené hlučnosti mi zas až tak nevadí, tak tady na tom mokrém povrchu zjišťuju, že okamžitě jak přijedu, tak půjde dolů a další dovolenou už na tom absolvovat odmítám, protože fakt je to nebezpečný a jsem strašně rád, že mám tuhle gumu jenom na zadku a na předku je ještě Shinko 804, který naštěstí situaci zachraňuje a v těch zatáčkách nás podrží, protože kdybych toho motoze měl i na předku, tak věřím tomu, že půjdeme na tlamu. Z tohohle důvodu se rozhodujeme nejet do Lukomiru a do Bosny, ale pokračovat až do Maďarska, kde zjišťuju, že vlastně hned za hranicema jsou termální lázně Harkány a tím pádem
Kluci se mnou souhlasí a poslední den tedy strávíme koupačkou v termálech a dáme si zase druhý den na dovolené, kdy na motorky nebudeme muset sednout. Poslední den už je ve znamení návratu. Opouštíme městečko Harkány a skrz Maďarsko přes Komárno jedeme už vlastně i po dálnicích nejkratší a nejrychlejší cestou směrem domů. Projíždíme Bratislavu, potom dál směrem na Brno a na závěr si dáváme nejznámější českou endurovložku dálnici D1 směr Praha. Po nudné a nezáživné jízdě po dálnici se blížíme k Praze a nastává čas loučení. Chvíli před Prahou a jako první se odděluje Pepa, takže mu máváme a pokračujeme dál. Pak už zbývá posledních pár kilometrů společně s Radimem a na prvním sjezdu u Prahy se oddělujeme my a míříme k našemu domovu. Tímto naše letošní dovolená končí. Co říci asi tak závěrem. V každém případě jízda s klukama byla naprosto úžasná, myslím si, že opravdu po lidský i kamarádský stránce jsem si nemohl vybrat na tuhle cestu lepší parťáky. No a poslední, co zbývalo po dovolené dořešit, byl Lady Kotník. Protože úplně nebyla v pořádku, takže si druhý den zašla na chirurgii, kde po rentgenu doktor vytřeštil zrak a zjistil, že noha v kotníku byla trojnásobně zlomená, tak následovala 2 dny na to operace a momentálně srůstá se šroubama v noze. Strašně obdivuju, že to vlastně s tou nohou dala 14 dní, aniž by to na sobě nějak dramaticky dávala znát. Prostě mám asi výbornou a odolnou ženu.